Zaokrouhlování do tisíce na desítky. Vyzkouším to na čísle 873. Musím si tentokrát uvědomit, mezi kterými desítkami celými leží číslo 873. Je to mezi desítkou 870 a z druhé strany 880. Zahraji si hru, kam to má blíž. Z jedné strany 870, z druhé strany 880. Rozdělím číselnou osu. A najdu 873. 871, 872, 873. 73, takže jasně to má blíž k 870, čili 873 zaokrouhlím na 870. Najdu si jiné číslo, třeba 878. 873, 874, 875, 876, 877, tady je 878. No to má jasně blíže k 880, takže 878 rovná se přibližně 880. Ale co takhle 875? Když si najdu 875, to je tady, tak ono to je vlastně v prostředku. Tady si musím připomenout zaokrouhlovací pravidla. 0, 1, 2, 3, 4 zaokrouhluji dolů, 5, 6, 7, 8, 9 zaokrouhluji nahoru. Čili chci zaokrouhlit na celé desítky potřebují. Jednotky na místě jednotek je pětka, pětku zaokrouhluji nahoru, čili také zde zaokrouhlím na 880. Zkusíme si ještě nějaký příklad. 493. Chci zaokrouhlovat na desítky, zajímají mě jednotky trojku zaokrouhlujeme dolů, čili zaokrouhlíme na nejbližší desítku, která předchází 490. Zkusíme ještě něco jiného, podobného 496. Zaokrouhluji na desítky, zajímají mě jednotky, na místě jednotek je šestka, Šestku zaokrouhluji nahoru, čili zaokrouhlím na první desítku, která následuje. No a to je vlastně současně stovka, takže je to přibližně 500. 496 je přibližně 500. Nyní jsme si připomněli nebo se naučili zaokrouhlování do tisíce na desítky.